Nazdar, vítáme vás u tohohle speciálu. Už je to rok, co existují naše parodie. A dneska vám ukážeme všechno možné, jako například nejlepší scény ze všech parodií, jak dostal náš stvořitel nápad na tyhle parodie, pohled do zákulisí, speciální scénky a nakonec samozřejmě ukážeme i tvoji mámu. Ale ještě předtím vám ukážeme naši první parodii. Tak natěžím si nějaké to dřevo. Nazdar, co děláš? Už zase ty, já hraju. Můžu se podívat? Ne, jdi do prdele. Co jsi mi to řekl, ty hajzle? Co děláš, ty krikle? Teď jsem kvůli tobě chcípl, ty zmrde. Já ti ukážu, ty hajzle malej. Au, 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 au. A hop. Ne, jdi do prdele. Co jsi mi to řekl, ty hajzle? Co děláš, ty krikle? Teď jsem kvůli tobě chcípl, ty zmrde. Složité Sraní. pořešíme za vás. Serte. Chytře. Small. Pej. Skáču. Haha, teď se dívejte. Co jsi to udělal, ty kokote skurvenej? Objednejte klidně všechno. Doma vyzkoušejte a co si necháte, zaplatíte za 50 dní. Ty vole, ten debil zase sleduje ty svoje sračky. Ty kreténe, nechtěl bys to náhodou vypnout, kurva, už mě z toho bolí hlava. Debile, vypni to. Ne. Ty zmrde. Do hajzlu. Ty vole, ta Lukášova parodie je nekonečná jak hodina matematiky. Hej, co kdybychom udělali zase další reklamu? Ty vole, z toho bude zase další sračka. Tak jdu si natěžit dřevo, abych si mohl vykraftit železnou sekeru. Ty debile, tohle není ve scénáři, co tady jako děláš, nechtěl si náhodou natáčet tu pojebanou reklamu? Ty retarde, přečti si radši scénář. Neumím číst. Hej žvíkačko, kolikrát jsem měl říct to pojebaný chci. Ten růžový kus hovna mě vážně začíná srát. Hej vole, pojď, půjdem se učit zase abecedu, co je tohle za písmeno. Výborně, hodnej pejsek, za odměnu dostaneš sušenku. Výborně, a co je tohle? Strč si ty svoje kartičky s písmenama do prdele a naval mi další sušenku. Dobře, ale až mi přečteš, co je napsané ve scénáři. Nasrat. MOLPay reklama po 8674. A do prdele, co se to děje? Pomoc, co to do prdele je? A kurva. Hej dětku, pojď sem, rozbil se nám počítač. Vypadám jako tvoje babka. Vypadáš nejmíň na 197 let, ježibabo stará. To sposral, chlapče. Tak co, už si mi upekla tu sušenku, babi? No nic, už to nebudu dále zdržovat a ukážu vám tu reklamu, co jsme natočili. Hej čumte lidi, máme vydělanou 100 za reklamu. Jojo, za to si koupíme 7 marků párků. Vybírejte hovnem, plaťte sračkou. Jednou jsem se díval na Shulkercrafta, když najednou happen to need 100,000 TNT blocks for our next project. And how can a perimeter help us with collecting the TNT? Well, today we are going to build a crazy fast creeper farm inside the perimeter, which will hopefully help us collect the 100,000 TNTs that we need. Do prdele, zase další reklama.
Chci. Nakupuješ? Jasně, ale samý srdcovky. Ale co když ti to nebude? Pravda, vezmu toho víc. A kdo to zaplatí? Moc přemýšlíš. Ty vůbec. Objednej Hahaha, tahle reklama je hrozně vtipná, na tohle musím udělat parodii. Nazdar, to jsem zase já, srdce. A jsem tu i já, mozek. A teď už tu nejsem. A dneska vám ukážeme, co stojí za vznikem těchto parodií. V tomhle telefonu se to všechno odehrává. Líbí se vám? By the way, tohle je takovej hand reveal. Podle té ruky se dá poznat, že jsem člověk a ne párek. Tady mám KineMaster, přes který tyhle parodie edituju, ale teď vám ukážu, jak je dabuju. Používám k tomu aplikaci Text na hlas. Aplikace je dostupná na obchodu Play a App Store. Tady můžeš napsat cokoliv, co potřebuješ, aby říkali postavičky. Vpravo dole je tlačítko hlas a tam si můžeš nastavit výšku hlasu a rychlost čtení. Takhle se s tím zachází. Toto je příklad hlasové syntézy v češtině. Takhle se nastavuje můj hlas. Toto je příklad hlasové syntézy v češtině. Jsem kokot, i když nejsem. A takhle se nastavuje můj hlas. Ahoj sračko růžová. Teď si musíš pustit ten hlas a nahrát to přes nějaký screen recorder a pak to video použiješ v editoru jako zvuk mluvení. Už mám to video uložené v galerii a takhle vypadá. Ahoj sračko růžová. Tak jo, pojďme to dát do editoru. Vložím sem tu reklamu a odstraním z ní zvuk. Teď tam dám jako druhou vrstvu to video s tím hlasem. Ahoj sračko růžová. Teď musím tu vrstvu posunout mimo obraz, aby nebyla vidět. Ahoj sračko růžová. A pokud chcete vědět, jak dát video do notebooku, tak jen uděláte vrstvu, upravíte velikost a přesunete ji na ten notebook. Dělá se to přesně takhle. Chci. Nakupuješ? Jasně, ale samý srdcovky. Ale Tak přesně tímto způsobem já vytvářím parodie. Jasně, ale samý srdcovky.
Vojebat tvojí mámu. Dobré ráno čůráci, to jsem zase já srdce a takhle vypadá můj Minecraft skin. Dokonce tu mám i prdel, která vypadá jak ta moje v reálu. Ale teď vám ji nechci ukazovat, takže ji zakryju. No nic, jdu si natěžit dřevo jako v každé parodii. O kurva. Sice jsem chcípl, ale pořád jsem nejlepší hráč Minecraftu. Spíš největší noob, ty elko. Drž hubu, nikdo se tě na nic neptal, ty žvíkačko plesnivá. Tak jo, jdu si natěžit nějaký to uhlí a stone. A do prdele. No tak to bylo opičí chlup. Kde to vlastně jsem? Co to je? Kurva piča od holiča. A do hajzlu, já už tu hru mrdám. Hahaha, já jsem ti říkal, že to neumíš, ty chcanko neschopná. Ty vole, drž hubu, nebo ti jednu lištím, že se posereš. Takže tohle by bylo všechno pro tohle video a já doufám, že se vám moje parodie líbí. Zatím čus.